Ve čtvrtek 10 minut před 8:30 večerní došlo na silnici druhé třídy z Častolovic na Solnici pod Libelským kopcem k čelnímu střetu dvou vozidel. Jedno vozidlo skončilo mimo silnici, druhé zůstalo stát v jednom z jízdních pruhů. Prvotní informace sdělil pro Orlický net tiskový mluvčí krajské policie Ondřej Moravčík. K nehodě došlo ve 20:22. Řidič osobního vozidla předjížděl v nepřehledné zatáčce a v protisměru se střetl s druhým osobním vozidlem. Je řidič toho vozidla, které předjížděl, je těžce zraněn a jsou tam dvě lehké zranění, těžké převážené nebo letecky bylo převážené do Hradce. A komunikace je uzavřena a dopravní komplikace samozřejmě spojené s tím, že je uzavřena, ale bylo mi řečeno, že tam možnosti, kudy se zadá obě jsou. Okolnosti nehody jsou dále v šetření. David Langer, Orlický net.